Teď vám ukážeme, jak dělat triky se zip a zapalovačem. Tak jdeme na to. Tak, takovýhle marihuana, normální, naturel, tweak of the style. IGH, tak, když to máte takhle, dáte si, takhle si to dáte, jeden prst máte tady, dáte si to na kloub hlavně, dva nahoře, a aby bylo ohybání takhle dole, takhle, aby se to mohlo otevřít, takhle. Tak. Takhle uděláte tohle, potom uděláte takhle vám to spadne a když to máte takhle, tak škrtnete a potom uděláte hop, to máte. Tak teď vám ho předvedem, rychle, no předvedu, nevedem. Tak, teďka musím to dát. Tak si dívejte. Znova, další ukázka. Uděláte tohle, potom si to chytíte takhle, zapálíte a hop, a máte to. To je konec tutoriálu, jak dělat se zip zapalovačem. Tak příště. Čau.